Ahoj lidi, vítejte u mého videa, tentokrát to nebude s Babišem, protože to vypadá, že sice Babiš vyhrál volby, ano, vítejte u volebního speciálu 2020, volby do kraje a senátu. A vypadá to hodně dobrá zpráva. Ve Středočeském kraji vyhrálo hnutí Starosty a nezávislé a udají koalici spolu s Piráty a ODS. Bez ANO, a ANO tam skončil jako poslední, sice v ostatních asi v 9 nebo 10 krajích vyhralo ANO, ale neudělí tam ani jednoho hejtmana, protože Piráti, prostě ty ostatní strany nechtějí být s panem premiérem Andrejem Babišem a Miloš Zeman je trošku pokrytecký a zastává se pana premiéra. Takže jak bych to shrnul, prostě v 10 nebo 9 krajích, výjimka Středočeského kraje, všude vyhrálo ANO, ale nebudou mít tolik hejtmanů. Do Senátu taky postupují Starostové nezávislí spolu s ostatními stranami a podle ČSU, podle těch webových stranek volby, to vypadá tak, že hejtmany bude mít míň ANO. Prostě bude mít míň hejtmanů prostě. Jo. To jsem nadšený, že Starosty a nezávislí, že konečně se dostávají, kam dostávají. A dokonce jsem přišel, že ANO nabízí hejtmanům Pirátům. To by mě taky bych byl taky velmi velice rád. Rozhoduji se, protože příští rok jsou sněmovní volby a já se rozhoduju mezi Starosty a nezávislí a mezi Piráty, koho budu volit. Buď Rakušana, anebo pana Bartoše. Oba jsou skvělí a asi Starosty a nezávislí jsou nejlepší, kromě Váchy. A už ve Středočeském kraji už začínají jednat s koalicí rady. Začínají už, jak budou mít ty křesla, začínají už jednat, začali o tom jednat už včera večer a dneska odpoledne už o tom začali jednat, kolik budou mít křesel a paní lídrině Středočeského kraje dneska už šla na kraj a takže paní hejtmanka Středočeského kraje za ANO končí a budou tady Starostové a nezávislí. Jsem z toho hodně nadšený, protože jsem se bál, že tady budou zase to a prohráli to ČSSD a komunisti. V obě strany úplně selhali, úplně naprosto selhali. Pan Hamáček si jaksi myslel, dělal volební program, ale oba to dělají bez roušek, ano. Z toho důvodu klesli o hodně a hodně si zlepšili Piráti, hodně si zlepšilo ODS a nejvíc si polepšil lídr z ODS, teď si můžu vzpomínat, jak se jmenuje, ale už o tom debatujou o koalicích. Když se podíváme na ČT24, tak tam všechno o volbách je, že dělají ty koalici. Analýza hnutí ANO po volbách jako nevýhra. Sice ANO vyhrálo, ale nebude mít tolik hejtmanů. Lídři Starostové, ODS, Pirát a Spedu se dohodli na koalici ve Střední Čech a hejtmanku bude Pecková. A nejvíc hlasů z ODS dostal ten, jak se jmenuje? Ano, vyhrálo krajské volby, hejtmanská křesla, ale nemá jistá. Uspěli i Starostové a ODS. Nová koalice by se měla opírat o 50 celkového počtu 65 hlasů za 115.
Starostové a nezávislí mají 18 křesel, druhá ODS 16, Piráti 12 a Spojenci 4 ANO, které ve středních Čechách dosud vládlo získalo 15 mandátů a náleží mu opoziční role podle Peckové, by ANO mělo získat funkci předsedy kontrolního výboru zastupitelstva. Pokud bude Pecková... Pokud bude Pecková zvolena, stane se sedmou hejtmankou v historii ČR Milada. No. Máš roušku? Jo. Tyhle kalhoty máš jak dlouho? Týden. Tak ti dám tyhle, ale mě to ještě trošku. Jo. A roušku? Mám v baťohu. Gel a to si dej, ne? To si máš s tebou, ne? Ne, to nemusím, tam je dezinfekce v škole. Jo, je tam dezinfekce. A radši pro jistotu si ji vezmu, radši. No, do pitlíku si jdeš. Jo. Tak ti můžu nějaký pitlík, můžu ti poprosit nějaký pitlík, aby se tam mohl dát tu dezinfekci. Co tady pípá? Co tam pípá? No to asi čaj. Pardon, se omlouvám za velké zpoždění. Sice hnutí ANO zvítězilo, ale nemá jistý tolik hejtmanů, protože ostatní strany nechtějí být s panem Babišem. Je samozřejmě jasný. Tak. Co pak, co mi lezeš do volebního studia? Pardon, ale tady po vás uklízíme, víte? To je nějak jako volební bordel. No, takže... Mám všechno, mám roušky, mám dvě, tam už... To už je stará, to už můžu vyhodit, to už je propocená, to už můžeš vyhodit, to už. No tohle, to je vyprat, jo. A tuhle tu můžeš vyhodit. A tuhle tu mi taky prosím vyper, tohle ta není tak těch propocená, tuhle mi taky prosím vyper. Jsem používal, když jsem dělal Babiše, teď už moc Babiše, já nebudu, kde nejspíš příští rok,
jasný, že sice asi nejspíš asi vyhraje, ano, ale neudělají vládu, místo tohoto za ně udělají třeba Piráti, ODS, anebo Starostové a nezávislí. Byl bych rád, kdyby to byly buď Starostové a nezávislí, anebo Piráti. No já se rozhodu mezi Rakušanem a Bartošem, se rozhoduju, na příští rok, na ty parlamentní, na ty sněmovní volby, se zrovna rozhoduju. A ten Vít Rakušan taky není špatný, jako jo, ten v oba jsou dost dobrý. Nebo je to těžký, no. A chtěl bych nějakou novou televizi, která by měla internet. Ale to ne, ale to s tou tabulí ještě. A mikinu, jo, nějakou. Mikinu ještě si vemeš ty? No jenom začínu mikinu, no pak zase odpadne, bude zase vedro. Třeba tuhletu. Jo. Bys potřeboval nějakou mikinu, už lepší něco. Něco pubertální. Něco lepšího. Koukej, to jsem se tady vytisknul. To mi táta vytisknul. Kapesníky máš nějaký? Ne, to zatím ještě nemám přichystaný kapesníky. A tohle mám na co? Tohle to smrdí jako když ti berou krev, tak ti dají tu dezinfekci. Tak, teď vám přečtu další zprávu. Pokud bude Pecková zvolena, stane se Svenou sedmou hejtmankou v historii ČR. První Milada Ermenová ČSSD vedla v letech 2008 až 2010 Plzeňský kraj. Její stranické kolegyně Jana Vahinová byla hejtmankou Ústeckého kraje mezi lety 2008 až 2012. V roce 2012 byla krátce hejtmankou Středočeského kraje Zuzana Moravčíková za ČSSD. Lídr TOP 09 Jan Jakub upozornil na to, že vše musí být projednáno v nově ustavených zastupitelských klubech a ve stranických orgánech. Každá strana má přitom jiný postup. U TOP 09 schvaluje krajská koalice výkonný výbor, u ODS je to regionální rada. Tady se dá očekávat výhled nějakých 2-3 týdnů, nicméně zastupitelstvo se stejně nemůže setkat dřív, než uplynou všechny zákonné lhůty a do té doby tohle všechno samozřejmě nachystáno bude, dodal. Máme určité procesy, takže se omlouvám, ale bude se to muset kvůli nám protáhnout, jestli je to Snížek. Podle Krupky práce na... Jo, Krupka, to je za ten ODS, co měl nějak hodně. Podle Krupky práce na programové dokumentace zabere určitý čas, protože se musí setkat garanti jednotlivých oblastí. Pecková původně předpokládá, že by písmená dohoda mohla být uzavřena ještě tento týden. Podle lídru Pirátu Jiřího Snížka je to ovšem nereálné, nebo tím musí schválit celé krajské forum Pirátů, které čítá 80 lidí. Nová koalice by se měla opírat o 50 celkově počtu 65 hlasů zastupitelů. Starostové mají 18 křesel, druhá ODS 16, Piráti 12, PNC 4, ANO, které ve střední Čechách dosud vládu získalo 15 mandátů a náleží mu opoziční role. Podle Peckové by ANO mělo získat funkci předsedy kontrolního výboru zastupitelstva. Změna ve vedení kraje se neobejde bez personální změn na úřadě. Personální změny se asi každému rodí v hlavě, ale nebudeme je určitě zveřejňovat dříve, než budou projednány, zdůraznila Pecková. Konkrétní jména rozdělených křesel v řadě zatím zástupci stran nezdělili. To je předmětem debaty, která stane i v rámci jednotlivých zastupitelských klubů. Tohle je předjednání půd, který jsou uvedl lídr ODS Martin Kupka. Podle Peckové jsou obrysy jasné a panuje na nich shoda. Teď budou projednány v jednotlivých klubech a pak budou
Reniny doplnila. Vítězství STAN se dohodli na koalici s ODS, Piráty, spojenci prostor Českých, které tvoří TOP 09 Hlas a Zelení. Domluvili jsme se na obsazení jednotlivých postů v radě, výborech, v komisích. Nalezli jsme na tom shodu. Nalezli jsme shodu také na programových prioritách a teď dále budeme pracovat na programovém prohlášení. A samozřejmě celá tato dohoda bude ještě projednána v jednotlivých klubech, jednotlivých stran, řekla Pecka. Toto video dám bohužel až zítra. Lídři STAN ve střední Čechách se dohodli na široké koalici všech uskupení v krajanském zastupitelstvu, kromě hnutí ANO. Hejtmankou bude volební jednička STAN Petra Pecková. Zástupci stran začínají pracovat na programové prohlášení koaliční smlouvy. Musí nejdříve projednat krajanské orgány a zastupitelské kluby. Lídři STAN to řekli novinářům po nedělní společně jednání na krajském úřadě v Praze. Takže to je dneska ode mě všechno. Obcházení vítězství straně podle Zelené sportovní. Překvapil je propad ČSSD a KSČSM. No. Volební účast byla 37,95 a tak dále. Takže v tom středočeském kraji Starostové a nezávislí, Občanská demokratická strana, ANO, Česká pirá a koalice. 65 kres. Už písnu stran. První ANO, 78 mandátů, Česká pirátská strana 91 mandátů, Občanská demokratická strana 53, Starostové nezávislí 40, SPD 35, KDU ČSL 33, ČSSD 28, Starostové pro Liberecký kraj. Ježiš, těch je, no, výsledky v regionech. No, tak, to je tohleto, pro dnešek končíme. A všichni jsou proti Babišovi, takže dneska to bylo volební první čas a zítra bude další video. Takže jo, děkuji vám za vaši pozornost, že jste mě sledovali a u dalšího videa o volbách na shledanou, ahoj příště.